Dobrý den, milí přátelé, dobrého a nebo aspoň nějakého sexu. Vítám vás ve svém pořadu o sexu s doktorem Kvído Uzlíkem. Dnes si povíme o tom, jak je důležité přiznat si svou orientaci. Milí přátelé, nežijte ve lži. Přiznejte si, jak to máte. Vždyť přeci to není žádná ostuda být smířen se svým tělem, se svou orientací. Podívejte se na včerejší případ Jaroška Foldeny. To je hodný chlapec, klub jak z cukru, bytostný demokrat a slušný člověk. Ale bohužel, no prostě ne a ne si přiznat svou orientaci. Do toho kdysi viděl americký film Policejní akademie. Tam je taková rozkošná scéna, která se odehrává v takovém klubu, jmenuje se Modrá ústřice. No a Jaroušek si prostě vytvořil v hlavě takové spojení, že lidé, které přitahuje stejné pohlaví, se oblékají do kůže jako motorkáři. No a tak chudák Jaroušek jednou za rok, i když se motorek vlastně hrozně bojí, tak jezdí s takovými zvláštními lidmi, no oni jsou to v podstatě ruští náckové, kteří k nám jezdí strašit lidi, dávat na jeho sílu, no a zneužívají k tomu výročí konce války. No a Jaroušek, i když se cítí dost divně mezi těma lidma, tak se aspoň jednou za rok může oblíct do té svý oblíbený kůže. Jaroušku, nedělej to. Přijď mezi nás, přijď třeba na gay parade, vem si ten krásný kožený oblek, klidně i ten, co má zip na prdelce, uvidíš, jak se ti uleví, až si to všechno přiznáš. Děkuji vám za pozornost, milí přátelé dobrého, nebo alespoň občas nějakého sexu. Loučí se s vámi Kvido Uzlíček.